tak rotuje kolem pevné osy, že? Ta osa vlastně zviditelňuje vektor úhlové rychlosti. Takhle, když si tam dáte tu pravou ruku, vidíte, jak se kolo točí, kam směřuje vektor úhlové rychlosti. No a teď si řekneme, teď se zeptáme, kam směřuje moment hybnosti. To z toho jako bezprostředně není vidět. To, co vidíme, tady ten klacek, to je úhlová rychlost. Jak to je s momentem hybnosti? Musíme si představit, že to kolo je složené z částic, takže když si vezmu třeba tady tuto částici nebo nějaký hmotný element, tak ten má vůči tomuto bodu například nějaký polohový vektor, že umíme si představit, jak ten polohový vektor tady je. Takhle, když se kolo točí, tak třeba tady v nějakém místě ta částice má takovouhle rychlost, že? A moment hybnosti té částice je vektorový součin toho polohového vektoru s tou rychlostí. Takže jestliže takhle směřuje ten polohový vektor, když se podíváme na to kolo, takhle, že takhle šikmo, a kolmo k tomu kolu je vektor rychlosti, tak kam bude směřovat moment hybnosti? Tady vlastně vznikne jakási rovina tvořená polohovým vektorem a vektorem rychlosti. A moment hybnosti je dán jak R krát V krát hmotnost, že? Vektorový součin. Takže moment hybnosti této částice půjde takhle nějak šikmo. Jo? Když si představíte tu rovinu. Jak dopadne jeho průměr do roviny, do osy rotace je jasné. Průměr do roviny kolmé k ose rotace se promítne někam sem. Čili to je vektor směřující sem, ten průměr. Ale na druhé straně toho kola je zároveň jakýsi jiný hmotný element, který leží symetricky, co do hmotnosti je třeba stejně velký a jeho rychlost je stejně velká, ale opačně orientovaná, než rychlost toho elementu tady. Takže ten moment hybnosti je schematicky znázorněn tou tyčí v tomto případě. Do osy rotace se promítne takhle, čili souběžně s tím momentem tady, ale do roviny kolmé k ose rotace se promítne tak, že ten průměr je stejně velký, opačně orientovaný a kompenzuje se. Čili toto je taková jednoduchá situace. No a teďka v tom tělese může ta hmotnost být rozložena obecně a buď to se ty momenty hybnosti kompenzují, tak jako v případě, který jsem ukázala, pak máme ty průměry L kolmé se kompenzují, potom bychom měli takzvané těleso se symetrickým rozložením hmotnosti. Pokud k té kompenzaci nedojde, no tak tady toto nulové nebude. Jo? Čili umíte si situaci představit, že v případě toho našeho kola, kdy se jedná o symetrické rozložení hmotnosti, tak jsem říkala předtím, že tyč zviditelňuje úhlovou rychlost, ale při symetrickém rozložení hmotnosti je L kolmé rovno nule, takže tyč zároveň zviditelňuje směr výsledného momentu hybnosti. No? Takže teď jako bychom viděli obojí, jak úhlovou rychlost, tak moment hybnosti. No a teď, když budeme provádět s tím kolem nějaké cviky, tak zkusme se podívat na platnost té druhé impulzové věty. Kolo se teď točí a jak to vypadá s výsledným momentem vnějších sil. Pevná osa je, a jaké síly teda působí teď na to kolo, jaké jsou jejich momenty a co to znamená pro celkový moment hybnosti. Jaké síly působí na to kolo? Řekněme, že tyč je nehmotná, to, co je tam hmotné, je tady to, co rotuje a tady to závaží. Tak vytipujte ty síly působící na systém. No, síla tíhová, která působí na závaží, síla tíhová, která působí na kolo, ty směřují dolů, co dál? Která další síla? No, kdyby tady byly jen ty dvě tíhové síly, tak to letí dolů, prosím. Jaká síla která to kompenzuje a drží vlastně na tom místě? Tak, ona vlastně to drží na té tyči a ta tyč, že nespadne dolů, je dáno tím stojanem tady, ne? Takže ta další síla je tlaková síla od podložky. A platí, že celkový součet vnějších sil, to je těch dvou tíhových a té síly tlakové, je roven nule. Taky vidíme, že celková hybnost toho tělesa je nulová.
Že? Těžiště toho celého tělesa se nepohybuje. Jak je to s momenty těch sil? No teď vidíme, když to kolo bude takhle v rovnováze, kdyby nepůsobily nějaké brzdné síly tady v tom ložisku a odpor prostředí a tak dál, tak zastavilo by se někdy to kolo? Nezastavilo, že? Pořád by rotovalo, protože zákon zachování hybnosti, momentu hybnosti by nám říkal, že jestliže výsledný moment vnějších sil bude roven nule, pak bude moment hybnosti konstantní. No a aby byla rovnováha statická, že když to kolo zastavím, tak je rovnováha statická, ono je v klidu. Když ho roztočím, tak zase v tom okamžiku, kdy skončím to roztáčení a už se jenom točí, je zase v rovnováze. To znamená, že momenty těch sil, které na kolo působí, musí být v rovnováze. Když vezmeme rovnováhu vůči tomuto bodu, jak velký je moment tlakové síly vůči tomuto bodu? Nula, ano, protože přímka, ve které ta tlaková síla leží, tím bodem prochází. Čili momenty těch tíhových sil musí být kompenzovány, jsou tedy stejně velké a opačně orientované. Kam směřuje moment tíhové síly, která působí na závaží? Od tohoto, ano, tak, že síla směřuje dolů, vektorový součin sem, a moment tíhové síly, která působí na kolo, směřuje tam. Jo, čili všechno je v pořádku, moment hybnosti je konstantní. A teď se budeme snažit moment hybnosti toho kola změnit. Pokusíme se to udělat tak. Teď je moment hybnosti kola jaký? Je nulový, že? Nulový. A jestliže budu působit určitou silou dodatečnou tady na to závaží, že čili přidám k té tíhové síle nějakou dodatečnou sílu další, tak moment hybnosti tady té výslednice zde se zvětší, že čili ten moment, který směřuje sem, se zvětší. Takže co se stane s momentem hybnosti? Bude, když tady začnu působit dodatečnou silou, tak určitě víte, co se s tím kolem bude dít, ne? Takže ta změna momentu síly způsobila odpovídající změnu momentu hybnosti. Naopak, když budu jakoby se snažit té tíhové síle tady pomáhat, tedy ji zmenšovat, no tak se to otočí na opačnou stranu a podobně, kdybych si udělala symetrický zásah třeba tady, anebo tady, že? Tak vidíte, že budu tím kolem kývat takto. Čili úhlová rychlost nějaká se bude měnit, nebo bude nejprve nulová, pak nenulová. A kam bude směřovat? V téhle přímce, že? Úhlová rychlost, když to teďka takhle by rotovalo, tak ta směřuje ve směru té nové osy rotace. No a podívejme se teď, jaký je rozdíl, jestliže to kolo roztočím a budu se snažit dělat to též, co za klidu. Takže tady u toho závaží dodám nějakou přídavnou sílu, že? Směrem dolů, tak jak jsem to dělala předtím, a taky jsme si to ukazovali někdy na začátku přednášky, a čekala bych, že co udělá to kolo? Takhle to půjde dolů, že? Takhle to nakloním. Tak se podívejme, jestli to opravdu tak bude. A vidíte, že jsem nenaklonila to kolo, neuvedla jsem ho do rotace takhle, ale naopak ono se snaží prostě nějakým způsobem uhýbat. A není to nějaká náhoda, není to, že bych třeba pomocí třecích sil nějak toho dosahovala. Tady vidíte, že když tlačím ze spodu, čili tu sílu napřu opačně, že ten efekt je opačný. Takže jak byste vysvětlili teď to, že to kolo jaksi tak uniká nebo nevykonává ten pohyb, který jsme čekali při té přídavné síle, ale chová se nějak jinak. A rozdíl je, ono je pořád v rovnováze, jenom jednou se netočí a jednou se točí. V čem je ten rozdíl, že se chová jinak? Že tatáž síla, působící dodatečně na ten systém, když se kolo netočí, vyvolá jiný efekt, než ta síla, když se kolo točí.